Ahoj, stojíme před Impact Hubem Praha K10, naší secesní vilou, která byla postavená kolem roku 1900. A dneska se podíváme dovnitř na kanceláře a prostory, které tady máme. Tohle je naše největší kancelář ve vile, Attic. Je pro 18 až 20 lidí, ale rádi vám ji přizpůsobíme podle potřeb. Má přes 100 metrů, je tady klimatizace a v létě je tady velice příjemně. Tohle je jedna z našich největších místností ve vile. Kancelář pro 10 až 12 osob, krásný světlý prostor s výhledem do zahrady. A jinak samozřejmě platí, že i v té kanceláři můžete využít všech našich služeb, jako jsou sdílené zasedačky, celá zahrada, náš kuchař a podobně.